Ahoj všem pilotům a leteckým fanouškům. Mé jméno je Vláďa a jsem zakladatelem projektu To The Sky. Jsem tady společně s Lukášem a jsme na letištích v Košicích s letadlem Cessna 182. Chtěli bychom vás s tímto letadlem seznámit a ukázat základy létání. Takže myslím, že Lukáši bys mohl začít. Takže taky všem přeju ahoj, ať se vám naše videa líbí a začneme teda s jednoduchým popisem jednotlivých budíčků v letadle. Když to vezmeme hezky od vrchu, tak první asi nejvýraznější budík v letadle, tak máme nahoře nalevo rychloměr, který nám zobrazuje rychlost letadla, ukazuje nám indikovanou rychlost letadla a to buď v kilometrech v hodině, anebo v notech neboli uzlech. V našem případě jsou to uzly. Další budík, který vidíme hned po jeho pravé straně, tak je umělý horizont. Umělý horizont nám vlastně ukazuje nepřetržitou informaci o náklonu letadla a o klopení letadla. To znamená, jestli stoupáme, klesáme, nebo jestli se nakláníme a zatáčíme. Další budíček vlastně po pravé straně tak je výškoměr. Ten nám ukazuje dvě hodnoty a to je vlastně samotná výška letadla a potom barometrický tlak. Ten barometrický tlak se dá velice jednoduše nastavit pomocí knoflíčku a může se nastavit způsobem velice jednoduchým, a to na barometrický tlak, nebo skutečný barometrický tlak na letišti, kterému se říká QFE, a po nastavení tohoto tlaku nám ukazuje výškoměr 0, anebo na takzvané QNH, což je tlak přepočtený na hladinu moře, a při nastavení QNH nám potom výškoměr tohoto letadla bude ukazovat nadmořskou výšku letiště. Další budík, který máme, tak je hlavní navigační budík, neboli HSI. Je to v našem případě velice zjednodušený model, který nám vlastně dokáže určovat kurz k majáku, radiomajáku VOR, anebo taky dokáže pomocí přístrojového přibližovacího systému ILS vlastně navádět na přistání. Další velice zjednodušený budík tak je relativní příčný sklonoměr, který nám pomocí kuličky ukazuje vlastně sklon letadla, tak aby jsme věděli, jestli se nám letadlo naklání nalevo, napravo, a dala se po případě provést korekce. Dalším budíčkem, který nás bude zajímat, tak je takzvané vario, nebo taky ukazatel vertikální rychlosti, a ten nám vlastně zobrazuje aktuální výšku stoupání nebo naopak klesání letadla. Takže z mé strany takhle by to bylo asi všechno. Ještě bych možná připomenul na pravé straně, co se týče digitálních displejů, tak jsou to komunikační a navigační frekvence, na kterých se ladí buď frekvence řídících, anebo potom samozřejmě i frekvence radiomajáku, anebo přístrojových přibližovacích systémů ILS. Potom je tam nastavení frekvence NDB, což je vlastně nepřesné přiblížení pomocí NDB. A potom jeden z nejdůležitějších přístrojů, kterým by mělo být vybavené každé letadlo, a to je squawk nebo odpovídač. Na tom si zvolíme čtyřmístnou kombinaci. V našem případě, jelikož se jedná o let VFR, tak odpovídač pro VFR lety je 7000, pokud samozřejmě řídící na daném letišti neurčí jinak. Dokáže nám vlastně potom řídícímu odesílat informace o naší aktuální rychlosti, výšce a směru, kterým vlastně to letadlo se pohybuje. Funguje vlastně podle
podle vybavení, tak funguje v základních režimech vlastně standby anebo squawk, takzvaný squawk charge, kdy tento odpovídač vysílá. A vlastně většina letadel, pokud jsou na pohybových plochách letiště nebo na stojánkách, tak používají squawk standby, tak aby ten řídící věděl, že na tom letišti jsou, ale nezobrazovali se mu jako letící. Takže to je, co se týče jednoduchých přístrojů letadla, a nyní teda zkusíme letadlo nastartovat a popíšeme si jednotlivé pohyblivé plochy letadla. Přesně tak, Lukáši, já k tomu nemám nic dodat, takže jestli můžeš, tak pomalu se můžeš pustit do spouštění motoru. A já, co bych dodal k těm pohybovým plochám, tak letadlo má vlastně 3 pohybové plochy. Můžeme začít teda směrovkou, což je vlastně svislá ocasní plocha, která se vychyluje doprava a doleva a ovládá se vlastně pedály, které jsou podberany. Tady. Lukáši, zahejbej pedálama. Teďka jak Lukáš jebe pedálama, tak vlastně vychyluje teďka směrovku. Potom další je výškovka, to je vodorovná ocasní plocha a vychyluje se nahoru a dolů, takže když berany přitáhneme k sobě, tak letadlo začne stoupat, a když je potlačíme od sebe, tak letadlo klesá. Potom třetí pohyblivá plocha jsou křidílka, které jsou na každém křídle jedno křídílko a způsobují vlastně příčný náklon, kterýmu se říká mávání. Takže když vlastně Lukáš zatočí beranama doleva nebo doprava, tak vlastně letadlo zatáčí. To by byl takový ten stručný popis těch pohyblivých ploch, co jsou na letadle. Samozřejmě před každým letem se toto musí uvěřit, jestli funguje směrovka, výškovka, křídílka, protože bez těchto 3 pohyblivých ploch vlastně letadlo není schopné bezpečného letu. Potom, co se ještě musí otestovat, jsou klapky, které teďka Lukáš vysune do všech poloh a vyzkouší, že teda všechny polohy jsou funkční, a po tomto testu klapek vlastně se nastavují na vzletovou polohu, což je v našem případě 15. Potom se také ještě kontrolují světla. Teďka, jelikož jsme na stojánce, tak máme mít zaplý navigační, a teďka, když budeme pojíždět, tak pojížděcí světla. A potom při vstupu na dráhu se vlastně zapínají takzvaný landing lights, vlastně přistávací světla. Jsou to ty reflektory, co vždycky z letadla svítí nejvíc, jestli to znáte. A potom samozřejmě stroub světlo, který se zapíná při vlastně vjezdu na dráhu, a při uvolnění vlastně dráhy se opět vypíná. No, to by bylo ke světlům a k pohyblivým plochám tak stručně asi všechno, a já myslím, že můžeme pojíždět. Takže se teda pustíme do pojíždění. Já nám to letadlo tady trošičku rozpohybuju a za chvíli se podíváme do vzduchu. Ještě bychom mohli nastavit frekvenci vodu v Košicích. Frekvence vodu v Košicích je, jestli se nemýlím, 108,2, takže tě poprosím, aby si tu frekvenci nastavil. 108,2? 108,2, že jo, si to říkal. Ano, 108,2. Máš to tam. Dám to i na NAV 1. Já to dám i na NAV 1. Máš to tam. HSUčkou se pohybuje. Tam natočím ještě kurz dráhy 1.9. Tak, natočíme kurz, já se mezi tím připravím na vyčkávacím místě dráhy. No, nějak by se to tam měli mít nastavený, takže může mít na to. Tak, ještě co se týče skvoku nebo odpovídače, tak v této fázi, kdy vlastně to letadlo stojí připravené k odletu,
stojí vlastně na vyčkávacím místě u dráhy a dostane od řídícího povolení k vstupu na dráhu a k samotnému vzletu, tak ve chvíli, kdy mine vlastně tu dělící čáru, tak zapíná odpovídač do módu čáří a v tu chvíli vlastně ten řídící ví, že se připravuje ke vzletu nebo že hodlá letadlo vlastně odlepit od země. Přesně tak, ještě dodám k těm světlům právě na vyčkácí pozici a při tom vstupu na samotnou dráhu se vlastně zapínají teda ty přistávací světla a ty stroub světla. To bylo taky tak všechno a myslím, že můžeme vyrazit k dnešnímu letu. Budou to teda pravé okruhy dráhy 1.9, jo? Budou to pravé okruhy dráhy 1.9. Dobře. Tak nyní právě můžeme sledovat, že se zvedly vlastně obě dvě plochy výškovky. To vlastně je účinek toho, že Lukáš přitáhl Benany k sobě a tím vlastně se letadlo odlepilo od země. Takže nyní jsme vlastně po vzletu teda z dráhy 1.9, můžeme zasunout klapky a budeme teda pokračovat v těch v tom pravém okruhu té dráhy 1.9. Takže nyní se právě dostáváme do pozice, která se nazývá povětru dráhy. Nyní povětru dráhy 1.9 a to vlastně je pozici, kterou oznamuje pilot vlastně řídící věži na letišti, což znamená, že vlastně paralelně letí s dráhou a dostává další instrukce, že má vlastně povolený přiblížení na finále dráhy 1.9 a že potom má to finále oznámit a věž mu potom vlastně dá další instrukce, to teda, co si pilot vybral, jestli bude dělat třeba nízký průlet, touch and go nebo plné přistání na dráze. Je to čistě teda na rozhodnutí pilota, já nevím, co si vybral Lukáš. Lukáši, co budeme my provádět? Zkusíme jako první jenom nízký průlet a potom bychom letadlo posadili zase zpátky na dráhu. Dobře. Tak, teďka vlastně postupně začínáme vysouvat klapky. V našem případě, jelikož nepotřebujeme
plnou výšelku těch klapek, tak nám stačí 15 stupňové, protože nebudeme letadlo zpomalovat naplno na přistání takže nám postačí 15 stupňové klapky jenom pro udržení nižší rychlosti, tak aby tomu letadlu zůstal vztlak pod křídly a mohlo i při nízké rychlosti provést vlastně ten samotný průlet nad tou dráhou. Přesně tak. Teďka my jsme si trošku udělali to kratší, tu cestu k té dráze, jinak když se nalítává rovně, tak vlastně oni potom říkají vlastně finále té dráhy 1.9 a oni jim vlastně povolí nízký průlet nebo to přistání teda. No a teďka vlastně zase budeme pokračovat v těch pravých okruhách dráhy 1.9 a potom už to bude to plné přistání na té dráze. Takže zasouváme klapky a pokračujeme. Ještě jsem zapomněl dodat, že vlastně tohle je teda první část našeho projektu To The Sky a toto video by vám vlastně mělo ukázat, co to letadlo vůbec je, jak se to chová, takže jedeme úplně od čistých základů až potom nějaký ty pokročilejší věci, že Lukáši? Přesně tak, je to z toho důvodu, tak aby i ti, co s lítáním teprve hodlají začít nebo o tom přemýšlí, tak aby měli nějakou motivaci k tomu, jak vlastně celý ten let probíhá a že na tom vlastně není nic až tak záludného nebo složitého, tak aby si nemohl zalítat opravdu každý, kdo chce. No líbí jsem to asi neřekl ani já. Přesně tak. Teďka jsme se teda zase nyní dostali do té polohy po větru a můžeme pokračovat teda na finále. Tak jelikož se jedná už o plné přistání, tak si polohu trošičku protáhneme, tak aby jsme měli dostatečný prostor k tomu to letadlo zpomalit a sklesat natolik, aby jsme byli připraveni k přistání. Asi tak, no tenkrát jak jsme dělali ten nízký průlet, tak vlastně jsme si to zkrátili a už jsme hned točili na dráhu a teďka teda, aby jsme měli dostatečný čas na to, vysunout teda klapky do plný přistávací polozice a vlastně připravit se na to přistání. A na samotné přiblížení.
Tak, takže postupně se vysuneme do ty klapky, nyní jsme vysunuli do té první pozice, což je 15. Postupně budeme pokračovat a budeme taky pokračovat ve zpomalování letadla. No a vlastně finální přistávací rychlost. Jen pro zajímavost, tak vlastně to přistání, co se týče letadel, tak patří vlastně mezi nejtěžší část nebo nejtěžší fázi toho samotného letu, kdy vlastně vyžaduje od toho pilota plné soustředění, tak protože to letadlo tím, že je vlastně v té fázi, kdy je opravdu zpomalené, tak má tendenci vlastně uplavávat a mohlo by dojít vlastně i k propadu toho letadla, kdy vlastně už ten tlak pod tím křídly drží vlastně jenom ty přistávací klapky. Přesně tak, jak si řekl Lukáši, taky vlastně už jsou při fázi přiblížení a na přistání už jsou ve velmi malé výšce, takže taky už mají méně času, kdyby se potom něco stalo na řešení nějakých problémů, takže vážně pilot musí být maximálně soustředění a nesmí se nechat rozptylovat jinými věcmi. Proto právě se to řeší tak, že vlastně kapitán třeba řídí letadlo a první důstojník komunikuje vlastně s věží, aby to všechno nebylo na kapitánovi. Nebo to samozřejmě může být i obráceně. Tak po přistání teda zasouváme klapky a my teda teďka budeme pokračovat v pojíždění. Nebo otočíš to jak? Uděláme jednoduchý backtrack. Tak abychom Dobře, tak skončili tam, kde jsme začali. jasný, takže jsme udělali takhle, to backtrack, to se vlastně říká vlastně zpětný jakoby pojezd po dráze, v našem případě to je zpětný pojezd po dráze až k pojezdové alfa, která je teďka na naší levé straně. Vlastně pojedeme na stojánku 1, kde jsme teda náš let začali, tak ho tam i skončíme. Tak teďka vlastně opouštíme dráhu, takže vypínáme odpovídač a vypínáme přistávací světla a stroub světla a zapínáme pojížděcí.
Tak jo, takže vlastně po zastavení na stojance nastavujeme parkovací brzdy a vypínáme vlastně kompletně celé letadlo, takže motory, avioniku a baterky. Tak. Já myslím, že by to pro dnešek bylo vše. Já doufám, že si z tohohle vezmete aspoň nějaké základní věci, tak aby se vám lítání s náma líbilo a budeme se těšit zase na YouTube. Jo, taky doufám, že se vám toto video líbilo a určitě budeme rádi, když s náma tady zůstanete a budete sledovat teda i další videa. Kdo teda by chtěl teda se naučit základy nebo koho letání baví a chtěl by se na něco podívat, baví ho to, tak neváhejte a koukněte se, budeme rádi. Tak jo, děkuji, že jste se na toto video podívali a přejeme vám příjemný let. Naslyšenou.